A my v tématu dál pokračujeme. Aktuality ze Spojených států teď přidá expert Vysoké školy CVRO a taky bývalý generální konzul v Chicagu Bořek Lizec. Přeju vám dobrý den a děkuji, že jste tu s námi. Dobrý den, děkuji za přivítání. Pojďme to na úvod krátce zhodnotit. Proč tedy vyhrál Donald Trump? Proč se to Kamale Harrisové naopak nepodařilo? Já myslím, že on přesvědčil o tom, že v těch hlavních dvou tématech, na kterým Američanům záleží vůbec nejvíc, to znamená v ekonomice a také v ochraně hranic, která je propojená s tou kriminalitou, ze které v Americe panují obavy, že on je tím lepším, kdo lépe zajistí změny a nápravu. Naopak Kamala Harrisová bohužel o tom, že bude tou nositelkou změny, nepřesvědčila. Ona také bohužel, myslím, že se ukázalo, že nebyla Michelle Obamová zřejmě, těch důvodů by bylo více, potom také nebyla dostatečně zřejmě středová, aby dokázala oslovit ty konzervativce a ty středové voliče. Ona přece jenom přistupovala do té kampaně s těmi názory, které prezentovala spíše v těch primárkách, kdy byla soupeřkou Joea Bidena a kdy říkala, že kdy byla výrazně progresivističtější a levicovější. No a také si myslím, že tam trošku chyběla ta schopnost improvizace. Ona se málo odchylovala od těch připravených projevů, hovořila často s těmi čtecími zařízeními, takže když se to seče, ona byla ve velice těžké situaci, to je třeba také vzít v úvahu a zároveň myslím, že měla také určité slabiny. Jak podle vás tedy za těchto okolností nese Kamala Harrisová tu porážku, že to trvalo poměrně dlouho, než předstoupila před veřejnost a vůbec poděkovala svým příznivcům? Nakonec to tedy učinila včera večer, ale dá se z toho projevu třeba vyčíst, jestli bude i dál chtít zůstávat v politice. Já bych ji na úvod především pochválil. To, že vystupovala druhý den, bych ji vlastně nezazlíval v tom smyslu, že když se podíváme na to, že Donald Trump tu porážku neuznal dodnes, tak to je zásadní principiální rozdíl. Ona dostála tomu, co říkala před volbami, že pro ní je to nejdůležitější ústava, respekt ústavě, ona se tak přesně zachovala. Ona vlastně poskytla před tou polovinou Ameriky, která podporovala jí, Donaldu Trumpovi, tím uznáním porážky legitimitu. To znamená, Donald Trump v tuto chvíli, to, co se nedostalo Joe Bidenovi za celou dobu vlády, je i legitimním prezidentem pro tu skupinu voličů, která podporovala Kamalu Harrisovou. O tom, zda zůstane v politice, já si myslím, že to lecos naznačuje, že by tomu tak mohlo být, že by tu ambici mít mohla. Na druhou stranu, já si myslím, že to bude poměrně těžké právě z těch důvodů, co jsem řekl v té první otázce, že myslím, že nyní poměrně rezonuje, že měla určité slabiny. Jaký bude Donald Trump prezident? Jaké mohou být jeho první kroky v úřadu? Donald Trump samozřejmě jako prezident musíme si počkat, protože on přichází jako ten kandidát změny. To znamená, od něho v tuto chvíli, zatímco u Kamaly Harrise bychom sázeli na kontinuitu, u něho musíme počkat, jak se mu bude dařit ty priority naplňovat. A on je takovou tou divokou kartou. On zkrátka tvrdí, že dokáže tím svou vyjednávací schopností a tou nepředvídatelností nakonec prosadit některé věci, které se zdají velice těžko prosaditelné pro jiné kandidáty, ať už je to v zahraniční politice ve vztahu k těm mírovým jeho plánům, ať už je to potom ve vztahu k obchodní politice, kde se chystá uvalovat masivní cla, ale zároveň i on doufá, že to nebude muset udělat, protože si uvědomuje, že obchodní válka není v zájmu nikoho. V médiích se zároveň aktuálně velmi diskutuje, kdo budou vlastně členové Trumpovy administrativy. Mluví se tam o mnoha různých osobnostech. Mluví se o Elonu Muskovi, mluví se také o Robertu Kennedym mladším, který by mohl být zodpovědný za zdravotnictví, byť je proslulý jako odpůrce očkování. Mluví se o Ronu Paulovi, který je známý pro své velmi libertariánské postoje. Tak máme tam už nějaká jména, o kterých víme, nebo jsou velmi pravděpodobná? Já si myslím, že o generacích, které se zmínila, se rozhodně mluví. Asi nejvíce bych v této souvislosti zmínil pana Kennedyho, který je vnímán jako skutečně kontroverzní kandidát, ale on už o něm i v tom vítězném projevu Donald Trump hovořil. Elona Muska, to bude jistě jeho klíčový podporovatel nadále. Také si myslím, že Donald Trump bude chtít ho také odměnit za to, že ho tak výrazně podpořil. Řekl bych, že i výrazně přispěl k jeho vítězství. To jsme viděli také při tom vítězném projevu, že o něm hovořil jako
jako géniovi, které a takové génie, že je třeba si chránit. A já bych zmínil ještě další jména v zahraniční politice, která nás zřejmě nejvíce zajímá. Tam se hovoří mimo jiné, že to ještě takový ten užší seznam, ale v tom užším seznamu je třeba Marco Rubio, což je, myslím, velice nadaný republikánský politik, který se s Donaldem Trumpem utkal o tu první nominaci prezidentskou, když se o to pokoušel poprvé Donald Trump a měli velice vyhrocené názory, ale postupně se stal jeho podporovatelem, tak to by bylo zajímavé jméno. On má skutečně, myslím, velké intelektuální kvality a schopnosti prezentace. A pak je to také Elis Stefánik a tam je zajímavé, že ona po otci se hlásí hrdě ke svým českým kořenům. Ona je vlastně na křesle nyní, na kterém se dávala Liz Cheneyová, která se potom výrazně vyprofila proti Donaldu Trumpovi. No a ona by za mě mohla stát velvyslankyní při OSN. Tak víme o Donaldu Trumpovi, že on má k českým ženám ostatně velmi blízko historicky. Bořek Lizec, expert Vysoké školy Cevro, byl tady s námi ve vysílání. Děkuju vám. Děkuju mnohokrát.